Děda už mi fakt pije krev. Víte, že jsem byl zvolen nejlepším líbačem v zajateckém táboře? Pust padací most! Nože půjdu, ale vrátím se s armádou svých bratrů a společně si vezmeme zpátky, co nám patří, a vás, drzouni, svátí kruté peklo! To když to nebudem! Pak se tu stavíme ještě dvakrát. A vy potom budete muset navštívit naše zákaznické centrum.